To je zdar lidi, vítám vás do nového videa, je tady se mnou Pepa. Ahoj. Tomáš za kamerou, to už znáte. Čau. A vlastně rozhodli jsme se, že natočíme nové video o tom, jak jdeme do lesa, kde vlastně mělo umřít nějaký malý dítě, vlastně moc o toho teda nevíme, akorát víme, že v kolem 12. hodiny, my jsme tady, je zrovna 23.55, tím pádem za 5 minut 12, půjdeme do lesa. Budeme tam vyprávět nějaké historky, vlastně, co jsme zažili, co se nám stalo. A něco, co jsme se dočetli o tý, jak umřel ten klučina v tom lese. Ne? No. Teďka vlastně stojíme před kojeneckým ústavu, kde prej údajně to dítě mělo žít. Z toho lesa se dostat nějak tady, prej tady žilo, nebo něco takového. A rozhodli jsme se, že to natočíme, že vám něco o tom řekneme, něco málo v tom lese, že jo. A nic, můžeme asi jít na to. Takže vlastně jsme na tom rozcestí, skoro u toho lesa, jsou tady různé uličky. A vlastně lehce se tady dá ztratit, že jo, takže se musíme držet pohromadě, pokupě kluci, aby jsme se nestratili. A tak právě jsme zvědaví teďka, co tam uslyšíme, nebo uvidíme, jako uvidíme, no, co se tam teda stalo, nebo jo. Proč. Abych vám jenom řekl ještě k tomu, od 12 do 1, jsou tady prý slyšet různý zvuky naříkání toho dítěte. Volání o pomoc. Prostě brečení, že jo, o mámu, jak se prosí, aby musela pomoct. A prostě není to takový, není to moc jako pěkný, že jo, o tom mluvit nebo slyšet. Je to prostě tak docela, je to docela drsný, no. Ale prostě nejdeme ho tam vyvolávat, abyste si mysleli, jdeme tam jenom natočit naše historky. A řekli jsme si, že to prostě bude bomba v tom lese, že jo. Takže jako těšíme se. A mu jdeme na to, protože je přesně 23.58. Jsme pár metrů od toho lesa, takže... Do lesa jsme asi tak 100 metrů. Já jsme za chvilku. No, tady vidíte prostě, že... Tady je různý pole, prostě. No. No, takže jsme v tom lese. Vlastně a je přesně 0:00, to znamená, že 12 hodin a... Přišli jsme na začátek lesa a už je takový zajímavý, že tady nacházíme takovýhle prostě věci po zemi. Jako jsou třeba větve, ale i tady strašně moc. A, takže jsme na začátku Petrové, tak uvidíme, co bude dál, no. Tak pojďte s náma. A jako ty pičo, to je to docela strašný, no. Kdo bude dělat? Takže vidíte, tady všude vidíte ty větve a po začátku. Takže my se s vámi podělíme o ten strach a o to napětí. Kurva, vole, prosím, dopíče. Tam tady, vole. Půjdeme dál. Dál, bažiny. Jo, a ty bažiny tady všude jsou, no, takže... Tam se tady nějaký nespadne, no. Takže... My jsme si dali hodně velký pozor. Vítám vás. To prostě tady. Mě tady spadneme. Ty to je nějaký ty skudky za chvíli. A to jsme se vlastně dozvěděli, tak ten kluk tady měl stanovat se svou matkou. Tady pozory, no? Tady jsou vlastně ty bažiny. Říká, ono cítí. Nejde kvůli. Tak to je spolu. Je. A máme jenom jednotku. Je to. Je první, vole. Počkej, vole. Počkej, vole. Tak teďka jsme docela vyschýzovaný všichni. Kamale, kdyby tam někdo chodil.
Jdeme dále. Píčo, pojďte někdo vedle mě, vole. Ale tak tam spadneš do toho. Nespadne mu, ani ti nespadne, spít nám tu. Já se bojím. Bacha, klouže to. Ale klouže to na dost, ale dost. Uvelí paučevý mrdaný. Ale tam si možná mohl sednout. Jo, až vyprávět nějaký ty historiky a pak bychom to nemohli dát. Ale jestli nám to strašně ještě dovolí po těch stopách. Spíš nám. Zase jak nebudem ten mokrý. Co to tam je? Bažina. Vidíte? Nic, takže asi bychom začal s těma historkama, kluci. A budeš vyprávět pro ní? Ne, nevím, nějakou, co jste třeba zažili, Tome nebo Pepo. Která je žádnou trá historku, jakože teď si ty vole nemůžu vzpomenout, ale možná jo. Nebo neznáš nějakou? No, tak jedině tu, jak jsem ti říkal o tom Řkutově. Jo, no, tak to bys možná mohl říct, no. Jednou jsme takhle byli s klukama, jsme se tak pobavili, ožrali, víš. Toto, šli jsme na zbytoho, byly dušičky. Všude svíčky, že jo, ta, takový ten strach sněl, víš, už takový to podivný pocit. Mm-hmm. Kamaráde, a jak jsme šli, a tam byl vzadu takový jakoby hrobka, víš co, nema, jak máš hrobky, tak hrobka. A najednou jsme si kámo tak zastavili a koukali jsme na to a najednou z ničeho nic se to začalo samo odvírat, kámo. Zděláš prdel, vole. Hochu, přísahám, nedělám, jenom je stačalo odvírat. To jsi mi ale říkal tohle už, vole. Hochu, okamžitě, co bylo první, zřevěnili mi nohy, nemohl jsem ani to. Kámo a neožutí, vylezlo z toho bezdomovec. Normálně spal vevnitř v tom hrobu, kámo. Chápeš to? Byl to vůbec bez jak, vole, co víš, to byl, vole. Kámo, nějaká mrtvá nebo nic takového, vole. Prostě bolestí. Já nevím, pičo, jako víš co, taky jsme to přemýšleli, ale prostě v tu chvíli jsem to viděl, kámo, zřevěnili mě nohy, nemohl jsem nic. Ale já bych vám taky možná řekl jednu historku, co jsem vlastně zažil, to je z mý vlastní zkušenosti. Že když jsem byl menší, takže vlastně máma mi dávala takový tábory, že jo? Jestli znáš to, ne? Ty tábory. Znám, takže vlastně já jsem jel do Bíchor, vole, na tábor. A tam jsme byli, vole, a nás tam bylo asi 14 děcek, vole. A mě bylo v tu dobu bylo 12 let, jo. A vlastně jsme tam stanovali, že jo? A vychovatele takhle u, nebo ty vychovatelky, vychovatele. Tak takhle jsme prostě byli moje tábořiště, že jo, a opíkali jsme párky tohle, víš, a zpívali jsme písničky, ne, a vlastně já jsem řekl, tam říkal nějaký historky. Uchu, ona začal strašit tím, vole, že dřív tady běhal, dřív běhal nějaký uchylák, nebo pedofil, nebo něco takové, ale vole, že uchu, prý násilně nějaký dvě malý holčičky, jo. A vlastně prý ukazoval nám to místo, že jo. A jsem na tom místě, já jsem měl stan, vole, já jsem byl takový z nich ten, jakože nebojácný, že se nebojím a tohle, víš co. No a říkal jsem, že z toho strach nemám, že jo, a tohle, a přitom jsem byl posraný, vole, že ušímám, že jo. Ale nedával jsem zdápe, tam byly pěkný holky, já už jsem ve 12 myslel na holky. A tak jsem vlastně šel, šli jsme spát, že jo, a všichni děti se báli, že jo, jako já taky, ale dělal jsem, že ne. A já ti ležím, vole, v tom stanu a vlastně vidím najednou, vole, já jsem měl baterku, jsem podobnou baterku, co máme tady. A taky jsem svítil nad sebou celou dobu, už já jsem spal a svítil jsem se jako, že jsem měl takový lepší pocit. Ty vole, ale já jsem na tím stanem najednou viděl, vole, takhle, jak tam někdo dělá, víš co, úplně tohle uchu. A já jsem úplně přemýšlel, já jsem se rozbrečil, víš co, chtěl jsem pomoct, tady je uchylák. A vlastně chtěl jsem pomoct, tady je uchylák a no jasný, vole, byl to vychovatel, že jo, ale tak v tu dobu jsem byl tak posraný, ty píčo. Že jsem normálně nechápal, já jsem, a bylo mi 12, jo, a doteďka z toho mám takový, jakoby takový kamaráde, menší trauma, vole, nebo. Ale to bratránek, jo, jezdil k bábě a oni měli v lese prostě chatu. A jednou tam spal prostě s bratránkem v té chatě, víš co. A z ničeho nic, měli prostě okno, ale to okno bylo prostě dělané do lesa, víš co. Že se odevřel a koukal do lesa jenom. A jednou v noci kámo tam spali, začal bouchat někdo na okno. Hochu, tak víš co, úplně vyjevený, vyběhli z chaty ven, hochu, utíkali domů, že jo, protože se báli, vole, tak to je jasný, že jo.
šli tam, vole, kámo, v té chatě všechno převrácený, vole, vzhůru nohama, jo. A, vole, rozbitý okno, no, a, vole, dozvěděli se, vole, že tam běhal nějaký, vole, magor, co utekl z bláznice, hochu. Jo. Tak to je něco, vole. Tak, teď vám řeknu něco, jo. O tom bude vědět i brácha. Byli jsme v takovém starém baráku, že? No. Byl hodně starý barák, jsme se tam přistěhovali ve Vítějevsi. A tam normálně o půlnoci tam byly slyšet kroky na tom, na schodech, nebo ve vedlejší místnosti, když se někdo baví. Jo, úplně nehorázní haluze. A v létě jednou, to už bylo k večeru. A jsme si přestavovali kuchyň, že jo, a pak jsme si seděli v kuchyni, tu starou linku jsme měli pod schodama a sedíme. Skoro už byla bouřka, myslím, a je, už byl skoro večer a to. A tak sedíme a vypadla elektrika. A tak jsme, úplně pohoda, že jo, sedíme, vypadla elektrika, tak nic, najednou rána. Ano, moje ta linka, co byla narovnaná pod schodama, všechny šuplíky z toho vylítaly. A nikdo nechápe proč nebo jak. A jednou, když jsem se bavil s kámošem, co on mi říkal jako... On tam bydlí od malička. Jak jsme se bavili, že jo, on tam bydlí v té vesnici od malička a to. A on mi říkal, že kdybych viděl, co se v tom baráku stalo, že už bychom tam v životě nevkročili. Jo, a do dneška nevím, co se tam stalo, nebo... Jako byste se na to neptali, vole, no, co vám... No, ptali, ale mu říkal, že nám to říkat jo. Nebude, ale můžu... Třeba jsme našli v dílně, že jo, v dílně prostřed dílny. Jsme našli normálně, když jsme zvedli podlahu. Tak v podlaze normálně pod podlahou, pod dřevěnou podlahou, byla normálně vyhrabaná díra. Cože? Normálně díra a tam nic prostě. A hodněkrát si seděl v kuchyni a měl si chodbu, další místnost, jednu místnost a stodola a tam se normálně kámo, když si stál na chodbě, jak kdyby někdo stál v té stodole, hádal se, bouchal do dveří, tak jsme tam, vole, běželi vlastně se švagrem a tam nikdo. No, prostě úplně haluzový. A pamatuju si ještě, že jsme tam měli takovou dílnu, tam se chodilo řezat dřevo a my jsme jednou šli. A bylo to zamklý na petlici a jak kdyby tam někdo řezal dřevo. No. Nebo já jsem tam pak, když jsme barák prodávali, tak jsme tam byli, já ještě s bývalkou a taky. Uklidili jsme všechno v pohodě, měli jsme otevřený všude okna a to. A najednou všechny okna se sami zavřeli, ale úplně naraz všechny okna se zavřeli. A my jsme normálně z toho baráku zdrhli a už jsme tam nešli. Vůbec, jako už bych se tam nevrátil, protože to byly fakt haluze. Jako nikdo do dneška neví, nikdo nám to nechce říct, co se tam stalo. No. Ty ale prej to nebyl, prej už bychom se do toho baráku nevrátili, jak by nám to řekl, tak nevíme. A majitelé nám nic neříkali dřívější, že jo. Aha, teď jako nechci kecat, vole, někdo se mi kámo dotkl, vole. To fakt jako nekecám, pičo. No, tak to musí být do piče. To musel být hodně velký komár, vole. Jako někdo se mi fakt tady do... Píč, co tam lampička? Světlo, kde je? Tady. Tak... Je, ale nějak divně. Nějaký divný světlo. Jo, chvala ty kameři, ale není zvíjet. Až teď. Hej, jako ne... Posmíním tady na ruku. Jako nechci říkat, jo, ale tady jsem píčo cítil, jako by mi tam, vole, něco... Vole, jakoby dotkl nebo... Ale já taky slyším divný věci. Takový divný zvuky, že? Takový... Nic, budem pokračovat v historkách. Třeba to byl, vole... Půjdem dál. A třeba někde tam dál, víš co ještě. Tak jo. Svít. Co jo, divný pocit. Ale vidím, vole. Ej, ale kluci, mluvte něco do píče. Takže tady pokračujeme z toho lesa dál. Co to bylo, vole? Slyšeli jste to? To bude někde tam v dálce. Ej, kámo! Kurva, vole, počkej to, vole, svít, vole, někde do píče, já nevidím, vole. Vede telefon, vole. Co to bylo? Nevím. Kudu, vole, hlavně nespaděte.
Slyšel jsi to, vole? Slyšel, tady furt. Ty pičo, děláš si prdel? Počkej, to mi kurva stojí, vole. Oh my god, nezdrej. No co je? Tam bude nějaký zvíře. Pičo, aby to nebyl divočák, vole. To by nás odcupoval, pičo. Já na strom nemůžu vylézt. A měl ještě malý, vole. Já bych na strom vylez. Já nemám jenom jednu ruku, pičo. Tak v tom asi by mi to nebylo, já bych ti pomohl. No to je jo. Jo, pomohl. A co to je kurva zhrá, nejdu piče, já mám strach. Prostě, ale dali třeba chlapak na divočák, aby neměl malý, jo. Jinak se mrzí. Můžeš jak deši, tady budou divočáci. Tak i po dešti, vole, to se jim bude hrabat nejlíp, že ta hlína, protože... Posvít za nás, posvít tam. Pičo, žába! Žába, vole. To je žába celou dobu, jo. Ne, to nebude žába celou dobu. Dívej, tady je. To já vím. Je. Tady. Tak stůj. Že by taková žabička dělala takovýhle hluk? To asi ne. Kde je? Tady je. Je tady. Víte. První. První strašák. První strašidlo, no. První obyvatel tohoto lesa. Ano, kdy musíte. Kterýho jsme potkali. Doufám, že je poslední. Co to bylo? Kdyby se jenom zepl zip. No. Hej, to je divný, vole. Ježiš. Hej, pičo, tady říkáme, že bude slyšet. Já taky doufám. Jako, pičo, mi jdu dýchá. Mě jdu kámo dýchá doucha. Já jdu za tebou po potok. To je nějaký potok. Nebo bažina, nebo co to je? Jdeme na to místo, nekde stanoval. Jo, vlastně, to bude tady kousek už. Ale jsem chtěl říct, ale pozdě, to je jedno. Takže možná tady bych jenom mohl říct, ne? No, tady. Jo, takže vlastně teďka budeme kousek od toho místa, kde to dítě mělo stanovat. Vlastně tady nedaleko pár metrů, vole, nebo pičovina, taková pár kroků. A jsme tam. A vlastně... Tam to dítě mělo stanovat a odtamtud dostalo nějaký záchvat epileptický nebo co to bylo a odplazil se k tomu kojeneckému ústavu, kde jsme vlastně stáli úplně na začátku, jak jsme dělali ten úvod. Tam se odplazilo a tam bohužel zesnulo, no a vlastně, ale potom vlastně ten člověk, co stanoval, ten jeho otec nebo co? Ne, on tady stanoval se svou matkou. Aha, tak jeho matka vlastně, když poté, co to urnu vzala a vzala ji vlastně sem do lesa. A nechala ho tady vlastně. A nechala někde tu urnu prej tady někde v lese, jo, takže, ale... Jako nevíme. Nevím, ale vlastně ten stan byl furt na každém na stejném místě, oni ho vlastně nedávali dokupy nějak. Vždycky tam prostě nechali rozložený. Doufám, že tady bude dneska zrovna nesne to, vole. Doufám, že nenajdem ten stan zrovna. Jako... Zkytila mě, jo. Napsala. Nebude, já to řeknu. Ty mě nechceš. Jak je to jsme? Píčo! Teď něco proletělo kolem mě, ale brutálně jako. Půjdem pomalu, počkej. Jízdo. To je divný. Všem o schýzu. Počkej, to nejde, kámo, to jde jenom, když my chodíme do piče. Tam někdo je. A teď bez prdele. Támhle, kámo, někdo stál. Co piči?
Ty jsi se zvolil jako kurva, jak prase. Já se bojím. Já jdu dom. Ne, počkej, vydrž. Jdeme do piči, kámo. Jde se to tam na té zemi? Ne, asi. Co to je? A je hochu. Pojdeme se tam podívat, tam jsem kámo, fakt někoho viděl, vole. Kde? Tamhle. A to se tam chceš podívat? Jdem tam, vole. Jechu piču, já jsem sem nešel zbytečně. Tady slyším s vámi sračky a najdou tam... Kámo, tam fakt ale do piče někdo je, vole. Haló? Buď jsem tak zvolený, nebo... Jo, fakt, vole. Já tam nejdu. Já počkej, vole, jdem tam, se tam jen podívat. Mrdejte to. Je tam někdo? No určitě vrah se ti ozve, vole. Vrah? Jaký vrah, pičo? Já nevím. Žádný vrah není. Tak napadlo, co jí tam je vrah, vole. Ale pičo, třeba tady volem děvilný stín, pojď se tam podívat. Pojď mi to baterku, vole. Pojď se mnou, Pepo. Pičo, slyšíš? Pojď, hej, kámo, pojď mi nějaký klacek. Až tak půjdu s klackem, kdyby náhodou, vole. No a co by? Do čeho tak opravdu, da, tak já se za mnou, ne, kurva. Hej, já jsem teda ta, co to je, to je prolízačka? Ne, nějaký posed. Posed. A já jsem tady v tom někoho viděl, vole. Tam je kdo? Hej, jdem nahoru. Já tam jdu. Tam bychom si mohli vypravit nějaké ty historky. No hodně chodí ten červ. Je tam někdo? Ne. Počkej, tady jde. Možná zarovat. To mě to zvítělo. Jo, pojď. Požeme nahoru, vole. Co? Požeme nahoru, čurátu. Tady si budeme vypravit ty historky. Tady je tady ani na pršino. Já bych si dal cigaret. Jo. Darec. No teďka jsme vlastně... Takže teďka vlastně jsme na tom posedě. Nevím, tady jsme našli cestou nějaký posed, takže... jo, tady vlastně kousek bude to, kde mělo zemřít to dítě. Nebo kde mělo stanovat. Ale tady jsem chtěl vám říct jednu historku. Vlastně já jsem... Co je? Pičo, tam někdo musí jít, aby se to neslyšeli, ale bez prdele. Ten ne, tady v tomhle nikdo. Ty tady není ani cesta. Je tam cesta. Tady není cesta, vole. Tady není cesta, vole. Tam je cesta, ne asi. No to jo, ale... No taky to může být myslivec, vole. Co by tady dělal myslivec, vole, teď tam noci. Ticho. Ale tak víš co, kdyby to byl divočák, tak to máme v piči, vole. Hele, divo, kdyby to porazil tohle, vole. Ne. To jsem... Hele, tady to je, vole, to. Velký sled, vole. Já bych vám teda chtěl říct nějakou tu historku z dětství, teda ještě jednu. No z dětství, bylo mi, vole, v tu dobu nějakých 14, 15 možná. Takže to nebylo moc jako z dětství, že jo. Chtěl bych vám to říct, bydlel jsem v Moravský Třebový, no vlastně ve Starém Městě a každý den jsem chodil do Moravský Třebový, jezdil autobusem. Ale zpátky, když jsem byl venku s kamarádama, tak jsem teda chodil pěšky, že jo, protože už jsem ty autobusy nestíhal, nejezdili tolik jako třeba v týdnu, vole, a prostě chtěl jsem být díl venku než do 9 hodin, takže no, jasně. Tady jsem chodil díl domů. Tady jsem musel chodit pěšky a když byla třeba zima, tak byla prostě tmá, že jo, na té cestě. Vlastně, když se na to Staré Město, tam je taková odbočka a na končinu a tam jsou vlastně lampy, tam není vlastně ani nic, tam jenom pole, lesy, cesta. Ale jakože, když vám nesvítí měsíc, tak nevidíte. No, nebo když máte sebou telefon, baterku, či jako pičovinu, to je jedno. Ale jednoho večera jsem tam tudy šel a vlastně s klukama jsme se taky strašili, že tam... Já jsem vám to říkal, vy jste tam neslyšeli. Nic, necháme to, pojď, to je na to dobré právě.
A vlastně, já jsem to byl jednoho večera. No jednoho večera jsem šel domů a s klukama jsme se vlastně strašili, že jo, že tam je nějaká špatná atmosféra, že tam byly nějaký věci, jako vědec, že tam zkoušeli něco, nějaký ty duchové zachytit a to. A prý se jim to teda podařilo. No já jsem se nikdy jako tolik nebál, jako prostě ten večer, když jsem šel. Ten večer, co jsem šel a... Jako já se omlouvám, já se furt přerušu a tady slyším prostě divný zvuky. No. Vlastně než ten večer, než jsem šel a měl jsem prostě strach. A... Vlastně... Co je? No. Do piče, nejde jsem skončil. No, prostě měl jsem strach a bylo prostě pole a cesta skurvená. A jak já jsem vlastně šel, tak jsem si prostě v té hlavě furt přehrával to, co tady kusy říkali, že tam někdy prý viděli, já nevím, mrtvolu, vole, ducha, prostě píčovaný, nech spadně se na to přemýšlí. Ale já bych řekl pravdu, tak u jednoho stromu, tam, je vlastně takový malinký hrobek, že jo, že tam prostě kříž, svíčka, že tam prostě měli umřít taky, nevím, nějaký otec vezl syny na to, na fotbal a zabili se tam prostě. No a já jsem vždycky šel a vždycky jsem jim tu svíčku postavil prostě. Že byla spadla, já jsem tam šel, jak jsem měl strach, tak prostě jsem chtěl jim udělat tak, aby mě prostě nestrašili. Tak jsem jim tu svíčku postavil vždycky. A najednou, vole, jsem šel ten večer a postavil jsem tu svíčku, jako obvykle. A řekl jsem, ať vám dá pán Bůh lehkou zem, že jo. No a já jdu, postavím tu svíčku, jako kdy, a řeknu to. A vlastně já jsem se nikdy neotáčel, protože jsem měl strach, že tam prostě někoho uvidím. No jasně. A ten den já jsem se kámo otočil. A kurva. To bylo do piči. Do piči! To má někdo není. Kámo, já jdu dolů. Ne, to je tohle zajímavý. Je tam jedno, je tam. Pičo, kámo, to je ten klacek, vole, úplně stejný, jaký máme my. Ale jakože fakt kámo, úplně originál, vole. Fakt je to on, pičo. Kašlem na to. Jo, pičo, ale ten chápeš, ty máme ten klacek, my máme ho máme tady, vole. Vidíte, je to náš tady ten klacek. A tam to je úplně stejný, vole. Ne, nevím, se jdem na to, dopovíme to a pak půjdem. Ty pičo, ale kámo, ten klacek je úplně stejný. Co je? Co je? Co je? Ty říkám, že ten klacek je úplně stejný, vole. A vy piče, to je jedno, vole, se jdem na to, ne? A vlastně já jsem si na tom ten v tu chvíli teda otočil a piče, ta svíčka byla zase dole. Jdu k tomu, postavím jí teda, nevím, co mi to napadlo. Měl jsem teda strach, postavil jsem jí a jdu teda dál. No. Otočím se k nám znova, ta svíčka byla u mě. Chud, já jsem tu svíčku měl u nohy. Chápeš to? No a tak jsem se teda rozeběhl a furt mi to říkalo, ať se nepodívám dozadu, já jsem se stejně podíval. A viděl jsem tam toho chlapa. Prostě nějakého velkého pána jsem tam viděl, vole, jak tam stojí a tak je mává rukama, jakože pomoc, nebo něco takového. Nebo jako nedělej to, nebo něco takového. No nic, já jsem prostě, vole, byl jsem tak v píči, že jsem prostě zdrhl, chápeš to. A já jsem mu říkal, co cestuješ domů? Mama si mě ptala, co ti je to, já jsem řekl, že jsem úplně hotový, jsem viděl asi ducha, víš co, nebo tohle. No nic, já jsem nemohl spát, vole, dva dny, já, prostě, já jsem se zbál zavřít oči. Jsem to zavřel, já jsem ho viděl, vole. Kurva, fuj, ty vole. Bíči, jak jsem se kámo malem posral, vole. No to je jedno, už natáčíš? Aha. Jo, no, takže jak říkám, prostě nespal jsem dva dny, já jsem nevřel oči, piče, já ho viděl, vole, asi před sebou, wow, pomoc. Takže já mám prostě takový divný pocit, vole, jo. No, to mi řekni nám taky nějakou historku, vole. Já žádnou neznám. Třeba, vole. Já akorát tu jednu, co jsem řekl, že o tom baráku,
Tak jako já jsem nezažil nic takového jako dalšího strašidelného. A ten tvůj stejda, ne, jak vám jednou vyprávěl, vole? O tom klapajícím knoflíku. Klapajícím knoflíku, ten nevím. To bys měl říct, vole. Jo, ne, stejda děda. Děda. Nebo děda. Tak to klapajícím knoflíku. Řekni to jim, vole. No tak to bylo jednou, šel z práce v noci, bylo kolem 12. A on chodil takovou cestou, prostě kolem Hřbitova, takovou cestou, že jo, tam taky něco, vypadalo to jak les. Mm-hmm. A taky říkal, že šel a teď slyší, teď jde a slyší, klap, klap, klap. A teď to zastavil a to klapání přestalo. Zase se rozešel a klap, klap, klap. A se zastavil a nic, koukal kolem sebe, nikde nikdo. Tak se rozeběh a lidi, jak se rozeběh, tak klap, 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 prostě zrychlilo to, jak on běžel, tak to zrychlilo. Tak se zase zastavil, koukal se kolem sebe a nikde nikdo, prostě úplně, měl úplně strach strašný. A tak se rozběh a běž a to klapalo to furt rychlejš. Podle toho, jak běžel, tak to klapalo a doběhl dom a říkal, že doběhl dom, že jo, to je to. Teď si rozsvítil a teď si rozepínal košile a zjistil, že jeden knoflík má povolenou vlastně tu šňůrku a klapal, jak on čel, tak klapal o ten druhej. Jo, jako, ale jako, že to, a jako taky, ale musela to být nehorázná halus, já bych se asi posral strachy, jako. To jednou, taky, ale to jednou nám vypravila bába, že šla a ona chodila tou cestou, co dělá kolem toho hřbitova, kámo. A šla a taky vole, už byla tmá, víš co, bylo to jako už taky šla z práce. Ocho, normálně u toho hřbitova, jak kdyby někdo chytl takhle za kabelku a tahal se s ní, kámo. Co děláš, prdel? Jo, ta druhá její kolegyně normálně tahla takhle bábu a mnoho to furt tahlo dozadu, kámo. V tom hřbitovu? No, v tom hřbitovu, ochu. A to, u toho hřbitova tam byl takovej vole, udělaný plot a on byl strašně špičatej. A oni tam tenkrát napíchli na to kluka, kámo. Ty pičo. Slyšel jsi to, Píťo? Myslivec? Ne, počkej, co ještě myslivec? My se tady trošku bojíme. Ty to máš tam za odkud. A to fakt došel. Tak už jsi lápoty, viď? No. Počkej, nedá se tady vole vylít z druhé strany. Nedá. Ne, naštěstí. Ale já tam teda tady nikoho nevidím. Pičo, nechtěl bych najednou vidět na kameře ducha, pičo. Jako já nikoho nevidím. Zblázu, ne? To máš mít, je tu někdo? Do piče. Teď natáčím video. Ach, já mám schýzu. Máme kameru, takže když nás zabijete, tak to bude na kameře. Ty nájemnej vrahu. Teďka by tam vyběhl to, asi jsme s motorovou pilou. To by podřízl, kámo, my jsme spadli dolů. Nebo kámo, víš ten pach krve, ne? Jak byli na tom posedu. A jak měl tu masku. A jak je zapálili. Kámo, nejlepším je končit. Kámo, já bych to asi natočil, jak se máme, jak se bojíme. To už bylo natočené, jak se bojíme. Tak. Siso, počkej, píčo, vole, počkej. Víš první, kámo? No, nejdu první. Pepo, máš já klacek, ne. Běž dolů, vole, máš já klacek. Já mám píčo první, vždycky já, vole, čuráci, vole. Máš klacek, kámo. Píčo, já z vás, vole. Vidíš? Jo. A kde je ten klacek? Vždyť Pepa ho má v ruce. Ale tam ten, co byl tam, dole, vole. Tam ten, co byl dole, vy čuráci. Počkej, co? Vrnitko, pojď netka za mnou, vole, debile. Píčo, počkej, co, už tam jdu, vole, stojí s klackem, píčo. Jsi debil? Tak ty čuráku, tak nejdeš, mám taky klacek, vole. Tak nejdeš, slyšíš, vole, kru...
Piček nejsi. Čumpe, čum, Tome, pojď sem. Yes. Hej, ale co když tam pičo někdo stojí s tím klackem, vole, tak vy tady nejdřív slyšíme kroky, vole. A pak najednou pičo skurbený klacek zmizí. Nic, vole. Jdeš dolů. Jdem dolů, vole, já budu domů, v tom mrdám. Jdeš, já půjdu hnedka za tebou. Bude nám bude svítit. Ale, fakt pozor, dávej, jo. Tak co, když tak vyskočíte dolů a začne to mlátit. No? Měli jsme vzít tu baseballku sebou. Ale proč do toho mohl čekat, že tady, vole? Uslyším fakt kroky, vole. No jen jsem rád, piču, že jsem, vole. Že jsem neviděl žádnýho ducha. Počkejte, hlavně neutíkejte, jo, hnedka. Ne, počkáme na tebe všichni. Kdyby náhodou si něco viděli, nezdrhejte, počkejte na mě. No, tak to je jasný, že nepůjdeme, vole. Co bychom viděli, vole, když my nemáme ani baterku, vole. Já ji mám. Hoši, jdu bez ruk. Pozor, pozor, dobrý. Ještě nevíte, co je zajímavý? Co? Pamatujete, jak jsem vám říkal, jak jsem vzdal ten sen, jak mě ten chlap furt honí po baráku a říká mě, pojď už je čas? No. Píčo, ještě tohle nám tady vypráví. Já kámo, když jsem ti to říkal, že já se mi to zdálo už několikrát no, za sebou. Ale už jsem to zapomněl, vole. Mně se to zdálo několikrát za sebou. Chápeš to? Když mi to tady řekneš, vole, když... On je honí prostě kolem stolu a furt pojď. Ne, píčo, nemluv o tom, prosím tě, neříkej je to. Fakt? Takhle ticho. A jak vypadá ten chlap? Takový tlustej holohlavej, ale já jsem ho nikdy neviděl, jenom v tom snu, kámo. Takže kam máme jít? Tady doleva, vole, nebo doprava? Já nevím. Tam. Tady. Já slyším divný zvuky. Já taky, hlavně si neotáčíte dozadu, jo. Tady by zvuku, otočte se dozadu. Ne, asi. Ne, ale jako vidíte dobrý, ale jako počkejte na mě. Na to mě nechci točit. Co je? To se nějak seklo. Nemusí být problém. Ale furt se to, natáčí, pičo? Ale to není tam vidět. Já tam není, ale... Co to je tady tohle? No právě. Počkej, teď to máš přední kameru, ne? A... Jo, ty máš přední kameru. To je já vím, co to je, vole. Jsi tylko. Hoši. My jsme fakt amatéři. Tak fakt, kámo, nechce vidět, už je čas. Neříkali jste... Ty co, vole, pičo? Neříkali jste, vy čuráci, nekoukej se dozadu? To je debil. Ježiši. Já, vole! Co je? Stoj. Tam je asi prase, vole. A piču prase. To už bys tady nestál. Co, natáčej mě! Dělejte! Dělejte! Vypni kameru, vole! Dělejte! Dělo. Hej, kámo, my jsme šli špatně. Co? Jak špatně? My jsme šli špatně, pičo. Pičo, tady jsme neměli jít, vole. Ach, to vypni. Nemám. Jsi jak prdel ty natáří. Tome, vole, ser na to už. My jsme šli tou blbou cestou. Já už ale to, někam dojdem, vole. Ne, tady jsme, dobře. Tady to posazení je u a toho... A to je stejný na každém rohu, teda na každý celý, pičo. Vy mi nevěříte. Tak jsme si špatně. Mama! Ty počkej na mě! Pepo, pojď! Našli jsme dobře, sypeš? My nešli. Jo, šli! Ne, pičo! Pepo, dělej, kurva! Kde je Pepa? Tady!
Pepo! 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 Kde je Jano? Co je? Pojď to bez! Pepo! Pepo, pičo, skurvená! No, takže tady máme konec dnešního videa. Doufám, že se vám video bude líbit, že nám dáte spoustu lajků, budete nás dílet. No, jako byl jsem posranej, vole, protože nevím, co to tam bylo, nevím, co to je. Samozřejmě to uvidíte na videu, kroky prostě nejsou to vysvětlitelné věci. Jako. A hlavně už tam byl toho, kámo, lesa nejdu. Prostě, vole, nic, hele, lidi. Dejte nám like, odběr, zhlídnutí hodně. Sraček takových, ale divný pocit, vole. Jestli se video líbilo, budou dobrý lajky, sdílení všechno. Budou víc takových videí. Není problém jít na hřbitov, není problém. Do nějakého starého baráku. Není problém, tady toho je hodně. Říkejte nám, jenom nám řekněte, jenom nám napište nám do zpráv, máme nás. Sledujte nás na Facebooku, TBK Styles. Sledujte nás, tyhle, sledujte nás všude na Instagramu, na TikToku. Všude prostě. Chcete takovýhle podobný videa, chcete pranky, chcete vážné věci, říkáme, není problém, stačí napsat. Když tam budou hodně lajků, víme, že to máme točit. Když tam bude, vole, 2-3 lajky, tak se lajky na to můžeme vysrat. Ne, prostě hlavně lajkujte, sdílejte, odebírejte. Čau lidi. Čau.